Dobrý, seďte, dívejte se dopředu, jo? Dívejte se dopředu. Jo? EBM 100, 186, jedná se dopravní nehodu osobního automobila a dodávky, jedna zakliněná osoba, dalších asi 6 zraněných dodávky, jednu osobu budeme vyprošťovat. Dobrý, potem. Půjdem zadem, jo? Půjdem zadem, štíty si dejte. Dobrý. Vlezte tam jeden za ním. Pořád ho drž, jo? Pořád ho drž. Rozbijem sklo, nějaký krytí, tu deku sem podejte, hodíme sem deku za ně, rozbijem sklo a otevřem tady ty dveře, jo? Tak dobrý, vytlač to sem, jo? Teďka budeme otvírat dveře, jo? Tak abyste se nalekli, nebo nějaká rana, jo? Tak bacha, jo? Nemá tam nohy, mrkni na něho, jo? Nebo něco? Už to půjde, jo? Tak, už půjde, jo? Přijdu, to půjde. Všichni určitě půjdou do záchranky potom, jo? Pojďte pomalý.